Strana 51. Před třetím cvičením vidím žlutý rámeček. Je to o soustavách rovnic, ale tady vidím v tom zadání, že na rozdíl od těch rovnic předtím, vždycky tam byla jedna neznámá v jedné rovnici a druhá neznámá v druhé rovnici a tady jsou obě dvě neznámé. Na jednou v jedné rovnici. Ne, ne, ne. To si musím nechat vysvětlit. Tady v té animaci, takže soustava rovnic. 3x rovná se 9, x plus y rovná se 10 a mám vypočítat jak x, tak y. Při řešení soustavy rovnic postupujeme tak, že z jedné rovnice zjistíme jednu neznámou a dosadíme ji do druhé rovnice. Tak jak to uděláme konkrétně? Zadání už máme, no a teďka ten postup řešení. Z rovnice vypočítáme neznámou x. Takže tady je jenom x, takže z téhleté rovnice x rovná se 9 děleno 3, x rovná se 3. Takže už víme tu jednu neznámou. Do druhé rovnice dosadíme místo x vypočítanou hodnotu. Takže tady je x plus y rovná se 10, dosadíme za x... Čili 3 plus y rovná se 10, no a teď už dopočítáme y se rovná 10 minus 3, y se rovná 7. Tak a řešení x rovná se 3 a y rovná se 7. Tak, teď už to trošku více chápu. Takže pokud mám takovéhle dvě rovnice, vyberu si nejdříve rovnici, kde je jenom jedna neznámá, z ní vypočítám, dosadím do druhé rovnice a dopočítám tu druhou neznámou. Fajn, to vypadá zajímavě. Pojďme se podívat na třetí cvičení, přečteme si zadání, vyřešte soustavu rovnic tak, jak mi to tam ukazovali. Mám tady dvě rovnice. 2 krát y rovná se 16, 20 plus y rovná se z. S kterou rovnicí začnu? S tou, kde je pouze jedna neznámá. Takže tady 2 krát y rovná se 16, y rovná se násobení dělení z obou stran 16 děleno dvěma, Y se rovná 8. Tak a teďka mám jednu neznámou, kterou jsem vypočítal, dosadím sem. Takže 20 plus 8 rovná se z. No a z na pravé straně, mm -mm, vždycky to vypadá lépe, když ta neznámá je na levé straně. Takže z rovná se 20 plus 8z rovná se 28. Tak a máme vypočítáno. Hm, to vypadá hezky. Tak co vy na to? B, to je vaše. Přerušte si video a vypočítejte. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak, kterou rovnici jste si nejdříve vybrali? Tu, kde je jenom jedna neznámá, takže x děleno 8 rovná se 3, x rovná se, pomůže nám násobení 3 krát 8, x rovná se 24. Známe 24, dosadíme do druhé rovnice. 24 plus y rovná se 30. 5, y rovná se, odečteme 3, 24, 35, vejde se mi to sem, minus 24. Y rovná se 11. Takže tady jsou výsledky. My si porovnáme ta řešení. 8, 28, 24, 11, máme to dobře. No a vy, abyste si to pěkně procvičili, tak tady máte další soustavě rovnic a ty zvládnete sami. Takže přerušte si znovu video a vypočítejte. tohle mohlo být trošku náročnější. Začali jste touhletou rovnicí a touhletou rovnicí. No a řešení máme zde. Takže tam jste vypočítali, že x rovná se 120, dosadili jste za x, dopočítali jste, že y rovná se 140. No a v té, tom d -čku, x rovnalo se 90, Dosadili jste a dopočítali jste Y a to se rovnalo také 90. Tak bezvadný. Tohle už je opravdická soustava rovnic.